Tak trošičku jsem se samozřejmě tak nějak zalek na jedné straně, pak to vystřídalo takové očekávání a pak po delší době jsem si říkal, sakra, vlastně kvůli čemu, co bude tím hlavním tématem, kvůli čemu sem jdu, co budou ty otázky, takže taková zvídavost spojená s nervozitou. Nemám moc představu, já mám takové povolání, že relativně je to dost pestrý, takže jsem zvědavý, co jeho zrovna zajímá nebo o čem si chce povídat. Já myslím, že určitě. Já mám rád inspirativní lidi, kteří hodně už něco dokázali, má už něco odžito, snad se neurazí. A od takových lidí něco vždycky inspirativního slyšet a vnímat určitě. Musím říct, že velmi dobře, protože oba dva hosté, kteří jsou tu se mnou, oba znám, tak jsme si teď hezky popovídali, dali pivo v baru tam a zatím máme atmosféru velmi příjemnou, tak uvidíme, jak to bude dál. Taky díky.